Hele, pěkný formán, kucí. Vidíte to? V takovémhle stavu se to nevidí. Takhle modrýho to měl ten režisér. Jak on se jmenoval? Kuchyňa, nebo já nevím. Já viděl všechny jeho filmy. Bude určitě chtít na protiúčet. Ha! Dostane tak na cigára. Dobrej. Dobrej. Můžem pomoct? No tak jsem se přišel kouknout, co tady máte, no. Máte pěkný muzeální kousek. Jdete na servis nebo něco, vyberem novýho. No, chtěl jsem si udělat radost, přišel jsem se podívat, co tady máte, no. A co byste si představoval, něco malého nebo většího kombička, co? Jako úplně nevím, ale něco takového menšího, aby to nebylo moc velký, přece jenom a takového něco na ty víkendy, no. No tohle je dobrý, tohle velikost je jako rád. No to je vynikající, no. A barvu jakou vybereme? Máte to modrý jako to vaše starý, že jo? No to nechci právě, protože nový auto, tak potřebuji novou barvu, aby to každý viděl, že mám něco novýho, ne? To je chytrý, tak co dáme? No hlavně ne černý teda, jo. Černý to, abych jako... si v životě nekoupil, nejsme pohřebácí, ne? No, tak já bych tam napsal bílou, no. Bílou, to bych chtěl. Bílou? No. Vynikající volba. Že jo? Bílá. No. Budete to muset furt mít, ale? No to neřešte, na to já mám lidi. Takže barva bílá, to jsme se dohodli, to bude jak lilie, co dál? No začal bych těma kolama, ty jsou nějaký malý, ne? Pane, když jsou mi posem, to jsou normální kola. No ne, tak vy jste dost malej, tak nějaký větší, ne? Já vám tam dám klidně 18, a vy jste... Dejte je tam. No to budu muset vytáhnout blatníček, ještě to bude příplatek. A ty brzdy, brzdí to auto vůbec? To víte, že to brzdí. No, jsou takový zvláštní nějaký. Já vám tam můžu dát klidně brzdy, jaký si vzpomenete. Dejte je tam. Tak jo, střešní okno dáme určitě, že jo? Ne, to škrtněte, to se mi ani neptejte, co já mám za zkušenosti. Okno hází! Okno zavři okno! Mám zavřený, bohe! Prsta pravá 40, hned prsta, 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 ruský levá 7, pravá 7. Mám zavřený, bohe! Dobrý, no tak jak je libo, no. Co navigace, helejte, tu bych tam napsal určitě. No, tu mám svoji. A? Budete mít na telefonu určitě, nebudete mít signál a budete co? 10, levá 2, pravá 4 a pravá 6, 7, píč volně. Hej, ty chcete benzín nebo naftu, co chcete? Nafta patří do kamen, benzín, jasně. Asi taky myslím. Benzín. Ale a to se tankuje tady, jo? No samozřejmě. No, to je nějaký už takový divný tady, ne? No kde to chcete tankovat? Hele, co tenhle ten pinžovrek tady, co to je za pinžovrek? Tak to je anténa, budete poslouchat rádíko, ne? Nebudu, to já chci slyšet ten motor. Opak, tady by se mi líbilo nějaký křídlo takový, ne? Co? Pan si bude hrát na závodních, já vám tam to křídlo dám, ale jak říkám, bude to stát nějakou kačku. A teď se podívejte na ten kufr, jo. Čup. No, tak to je slušný, tam se i něco vejde, ne? Tam to podle toho, co budete vozit, tam se toho vejde, pane. A hopla. Helejte, pojďte si do toho hačnout taky. No. Vidíte, jak je to pohodlný. Ale to vypadá dobře, ale. No, pojďte, pojďte, pojďte. Tak co tomu říkáte, to je pohodlíčko, co? Pokojíčku, ale, hele, ale ta sedačka je nějaká mělká, ne? Z toho vypadnu zatáčce. Prosím vás, tak nemůžete jezdit jak divočák, co? Kolik vy vlastně najezdíte za rok, co? No, tak 1500, možná 2000. No, to je pěkná porce, no. Jste mohl jezdit autobusem. Jo, dobrý, já myslím, že budete spokojený. Tak co tomu říkáte? No zepředu krásný, hele, ale ty světla svítí to vůbec? Ježišmarja, hele. No dobrý, no. Já to nepotřebuji jenom na den, já to potřebuji do tmy, že jo, na noc. Přidejte tam něco. A kolik jich tam chcete, člověče? Hele, 6 jich tam dejte. 6x přidat? Budete jezdit mistrovství světla, ne? Dobře, no. Brzda horizont levá 6-7 minus klouče. Helejte, já myslím, že přesně vím, co chcete. Pojďte, hodíme to do stroje. Abych to viděl takhle. Kukněte na to. Fábka R5. No tak jo, no. A co mi to bude stát? No já nevím, tak abych vám mohl cuknout tak na 6-9. 6-9, jako co 6-9? No 6-9 milionů. Milionů?
to je takový malý auto za MBčko. To je super price, podívejte se, co jste si tam naporučil. Hlejte, to je tohle kola, že jo, celý rozšířený, já nevím co všecko, pak jste chtěl 300 koňský motor, kde s tím chcete jezdit, vy jste blázen. No tak já ho chci, že jo, no, ale si asi budu muset vzít úvěr nějak. Co kdybychom dali tamto na protiúčet? To formula, to je zadarmo drahý. Tak mi půjčte klíčky, já to hodím na diagnostiku a uvidíme, kolik vám cuknu. Jste kupoval u bráchy, ne? Já nevím, asi jo. To je jedinej slušný autobazar v této republice. No, asi ty malej. No nic, vybral jste si dobře. Díky. Tak jo, já se vám ozvu, až to bude hotový. No Lubane, seš tam, poslouchej mě. Máte tam nějakou R5-ku? Díky, tam máte plný plác, ne? Co? Hele, s tebou je řeč jak rozprávka. Dej mi myšáka, prosím tě. Ale fofrem. Michale, no nazdar. Hele, já potřebuji R5-ku. No, ale rychle. Teď ti byl takový chasník teďkon, vylez ze starého formana a tady si naporučil věci, že to je na R5-ku. No, kdy to může být? No to je pozdě, ten kluk je v nějakém presu. No prachy má. No tak dělíte něco, kluci, si tam flákáte. To je dílo, co? Co tomu říkáte? No, já ještě nic nevidím, ale... Tak to pardon. No to je ono! Ježišmarja, oni to nechali celý děravý, tady já vám to nechám ještě zalepit. Ne, to nechte určitě, ne. To je jak ementál! Tak šup, hočněte si. Já vám pak budu ukazovat, jo. Co tomu říkáte? No dobrý. Bacha na ty nožičky. Helejte, vejdu se sem. Tamhle by dávejte bacha na tý křižovatce, tady byl chlápek, ten měl pech. Ten to tam otočil do příkopy hned, jo. Víte, jak to je? Pomalu pouštět spojku a... Dejte se. A vrkněte to! A pořádně napít! Ty Myšane, tak on ten týpek normálně s tou R5-kou odprčal. No. A vy jste ti mi říkal, že s tím chcete jako normálně mistrát. Já zůstal úplně štajf.